Petrželi, máme za sebou dva zápasy, včera s Variorem Brno, jak jsi ho viděl, vyhráli jsme 4-2, přece jenom nebyl to asi ideální výkon z naší strany, co myslíš? No tak ze začátku jsme hráli špatně, to nám to vůbec nešlo, trenéři nás vůbec nechválili, tak jsme po druhé třetině do toho vešli líp a obrátili jsme vlastně výsledek z 2-1 na 4-2. Pomohla si hodně ta domluva v druhý přestávce? Jo, trenér nás vyjecoval, že bude moc do KFCčka, když vyhrajeme, tak jsme to obrátili, no. Dneska zápas s Duklou, vypadalo to, že to bylo hodně kvalitní utkání, jak jsi to viděl ty? Jo, bylo to hodně vyrovnaný, teda hráli dobře oni i my, pak rozhodčí neuznal nějaký faul, ale to už se nedá vrátit zpátky a to dopadlo to tak, jak to dopadlo. Jak moc mrzíte obdržené gól v té druhé třetině na 2-2, přece v tom dobu jsme byli určitě lepší, jak jsi to viděl? No, jako, to má škoda, no, že jsme dostali gól a jsme mohli vyhrávat a bylo by to pro nás lepší, no. To by se podal dneska gól, tak jak si vidět na svůj velký moment? No tak Pichy s Cembou to krásně vybojovali na dvořku, který to pak zatáhl a dal mi to na prkna a já jsem pak jel sám na branu vlastně, no. Chtěl jsem zkusit na tlapačku a vyšlo to. Čím ti přišel ten soupeř dneska nejvíc nepříjemný třeba proti tomu včerejšku, proti tomu Varioru? No tak ten Varior včera to taky hrál jako do těla docela, ale proti té Dukle to je dvakrát horší, no. Ty to všechno dohrávají, osekávají, ale takže tak asi. Dneska jsme hráli hodně dobře, bych řekl, ale na čem ještě zapracovat podle tebe nejvíc? Nás ještě nejvíc tlačí pata do těch dalších? No, my bychom měli zakládání útoku zlepšit, si myslím, to rozjíždění a pak přesilovky doladit, no, co tam se hrávat líp. Teďka nás čekají další zápasy s Jihlavou a se Žďárem nad Sázavou, pokud se nepletu, tak s čím ty soupeře, už jsme jako s oboma hráli? No, musíme víc bruslit a celkově prostě budou to těžké zápasy a musíme se na ně dobře připravit.